Krásný dobrý den, dneska nás čeká po delší době opět zase moderování, tentokrát to bude opět ve Stráži pod Ralskem a budeme slavnostně rozsvícet vánoční strom na náměstí. Už se na to hrozně moc těším, jel jsem teďka okolo, vypadá to krásně, stromeček je krásný, náměstí vypadá taky pěkně, tak se tam pojďte se mnou podívat a za chvilku začínáme. Tak tohle krasavce budeme rozsvěcet v 5 hodin. Musím říct, že letos to na to náměstí vypadá fakt skvěle. Mají to holky hezky připravený. Teď jsem se byl zrovna podívat na místním infocentru, kde můžou děti psát poštu Ježíškovi, tak tomu ještě musím lidi nalákat. Venku jsou naprosto nelidské podmínky pro to tam cokoliv dělat. Je hrozná zima, ještě k tomu docela fouká. Mám nějakých 15 minut do startu, tak počkám v autě, projdu si ještě jednou program a vlítneme na to. Krásný dobrý podvečer ve Stráži pod Ralskem. Jsem rád, že jsme si tady opět v tomto krásném předvánočním čase sešli v takto hojném počtu. Mám z toho velikou radost, určitě z toho máte radost i vy a určitě z toho mít velkou radost i dnešních vystupujících. Možná jste se tady sešli proto, abyste se setkali se svými přáteli, s rodinou, možná proto, abyste si na něco byli nějaký dobrý svařáček, nebo třeba proto, abyste mohli vidět mě, tady jsem předvánočním čase, co si myslím, že je skvělý vánoční bonus. Ale myslím si, že co nás jistě všechny spojuje, tak to, že jsme zvědali, jak bude opět letos vypadat tento krásný stromeček, který zhruba za těch 15-20 minutek slavnostně rozsvítíme. Samozřejmě musíme si říct, co nás dneska čeká a nemine, ten program je opět velice bohatý. Začneme za malou chvilku vystoupením dětí z mateřské školky ve Stráži pod Ralskem za doprovodu jejich učitelek. Potom bude následovat slavnostní proslov místostarosty a starosty Stráže pod Ralskem. Společně s nimi slavnostně rozsvítíme tento krásný stromek a potom bude následovat vystoupení folklorního souboru Horačky z Českodubska a potom bude následovat vystoupení vánoční koncert Vladimíra Valdy Nerušila, kde zazní legendární písničky Valdemara Matušky. Takže ten program zde na pódiu bude opět velice bohatý a samozřejmě bohatý je i doprovodný program, který je mimo pódium. Už jste si možná mohli všimnout, že zde po náměstí jezdí konské spřežení a vy se můžete nechat svést tady po místních ulicích za nějaký drobný poplatek. Vlastně můžete tím přispět třeba na žito na oves pro ty koníky a můžete si nechat udělat krásnou fotku, krásný video a krásnou vzpomínku na dnešní den a projet si Stráž pod Ralskem na konském spřežení. Přišlu toho, než nám přijde zbytek našeho týmu, co se postará o to, aby jsme to slavnostně rozsvítili, tak já se třeba zeptám tady paní učitelky. Půjdete navštívit andělskou poštu a půjdete napsat nějaké přání pro Ježíška? No, jestli je najdu nebo je potkám, tak bych mohla. A jestli nám můžete prozradit, co byste si přála pod stromečkem letos? Pod stromečkem? No, já jsem si přála retrogramofon. Retrogramofon, tak uvidíme, jestli to Ježíšek vyslyší. Já věřím, že určitě. Já se třeba zeptám tady někoho ze školky, jestli mi někdo prozradí, co byste si třeba přáli od Ježíška. Řekneš mi pevně, co namalovat do andělské pošty, co by si přála pod stromeček? Kuchyňku. Kuchyňku, abys mohla pomáhat mamince, viď? A třeba ještě někoho tady zeptáme, třeba kluci, co byste si přáli pod stromeček letos? Vlaky. Vlaky? A co by si přál třeba ty kamaráde? Ježíška by si spřál pod stromeček, no tak to Ježíšek se mi muset asi ještě hodně snažit, já ještě třeba naposled tady se zeptám třeba kamarádky, co ty by si spřála letos pod stromeček? Pyžamo. Pyžamo? A v čem spíš? Pyžamo. Ale nový by si spřála. No tak to věřím, že by Ježíšek mohl splnit. Tak já moc krát děkuju dětem z místní mateřské školy. Ty taky, co by si spřála? Koťátko. Koťátko by si spřála. Taky? Já jsem si psala motýlka. Motýlka? Toho letajícího myslíš takhle? No, tak to Ježíšek bude muset asi hodně zapracovat teda. A vy ostatní, který jsem se nezeptal, taky určitě navštivte Ježíškovu poštu
na místním infocentru a rozhodně tam nezapomeňte napsat nějaké krásné přání. A já už bych teďka poprosil na pódiu pozvat místostarostku Stráže pod Ralskem Lucii Suchardovou a taky samozřejmě starostu Stráže pod Ralskem Zdeňka Hlinčíka. Oni mají pro nás připravený krásný proslov a potom společně rozsvítíme vánoční stromeček. A samozřejmě ještě holky z infocentra, vítejte u nás. Já samozřejmě i vás se musím zeptat, třeba Míšo, co ty bys si přála pod stromeček, nebo už si napsala do andělské pošty? Já jsem ještě nenapsala, ale chystám se a určitě si přeju něco hezkého na sebe. Takže třeba taky nové pyžamo nějaké. Tak jo, tak uvidíme, jestli třeba i pan starosta s paní místostarostkou nám prozradí, co by si přáli. Nicméně já nyní předám mikrofon a může proběhnout slavnostní řeč. Tak co, milé děti, líbí se vám letošní stromeček? Přijde mi, že je tady celý město, je úplně narvaný náměstí, je to skvělý, skvělá atmosféra. Já jsem si na to rozpření vzal takhle dlouhou bambulku. Nyní probíhá na podiu poslední hudební vystoupení v podání Valdy Nerušila a lidé zůstávají hojnem a to je dobře, že se nenechali odradit tou zimou. Je to skvělý, je to prostě krásný. Informace pro všechny zvukaře, nemusíte se bát, protože se mnou se váš mikrofon má jako Pavlovce. Akce byla přesně ukončena krásným sněhem.